Jo, co bude, já si tam u nového videa ze hry GTA 5 online. Ještě předtím, než úplně se vším, zajděte do popisku videa, tam máte odkaz na Many Glitch. Ano, je tam odkaz na Many Glitch, který teď funguje, nechtěl jsem to na YouTube nahrávat dvakrát, takže běžte dolů, máte tam odkaz na ten Many Glitch. Když tak na tom videu můžete dát like, pro více takových z těch videí zanechte odběr, po případě to video můžete sdílet, je to jenom na vás. Ale říkám, že v popisku máte link na Many Glitch, takže tam určitě zajděte. Je to Money Glitch, jak se jednoduše vydělat 100 000 a může to dělat furt dokola a furt dokola, takže ty prachy budou opravdu rychle vydělaný. Takže to by bylo tak nějak, co jsem vám řekl, ještě když jste teda v tom popisku videa, můžete tam jít na můj Instagram a dát mi tam follow, abyste věděli, co a jak bude, jelikož se mluvím o novém projektu, o kterém si tady taky něco řekneme, ale lidi na Instagramu to věděli dřív jak vy, ještě se o tom hlasovalo, vyšlo nakonec, že ano, takže dneska si řekneme něco o tom projektu, co plánuju a prostě dejte tam když tak follow, budete prostě vědět víc věcí než tady lidi na YouTube. No ale co se týče toho projektu, o co půjde? Šlo by o to, že pokud někdo z vás má YouTube kanál, natáčí na něj videa, nebo pokud někdo z vás má nějaký kliče a tak třeba na outfity nebo nějaký metody na vydělku. Já teda jakoby mám hodně metod na vydělku, money glitchů je teďkon málo, ne furt je nějaký jako money glitch. Money glitche jsou teďkon často s BMXkem, který nemám v GP facility. Takže takový ten problém, že money glitche jsou teď hodně těžký sehnat a prostě je jich strašně málo. Vezměte si, že předevčírem nebo převčírem byl money glitch a od té doby zase žádný money glitch nebyl, teď vůbec žádný money glitch není, jsou jenom metody, jak vydělat peníze. Nějaký třeba, nevím, 2860 za 30 vteřin, ale to jsou prostě fakt jenom malý věci. Jedinej ten money glitch, který funguje, teď v tom popisku videa, tam máte jak glitchovat v té misi, tam se vyděláte 100 000 úplně jednoduše. No ale pokud vy máte například svůj kanál, chtěl byste být víc zviditelněný a tak, tak mi můžete zaslat na můj e-mail, který máte taky v popisku videa, teda v popisku videa, jo, přesně, v popisku videa máte od e-mail, na které mi můžete zasílat videa, já se na ty videa podívám a když tak to můžu vydat na svém kanále, ještě přesně nevím, jestli proto udělám nějaký nový kanál nebo to budu vydat na svém kanále, asi za začátku to budu vydávat na svém kanále, potom bychom mohli udělat nějaký kanál pro českou a slovenskou komunitu, kam by potom mohlo víc lidí přidávat. Ale zatím to necháme takhle, že u mě na kanále mi pošlete video, já se na něho kouknu, zkusím to, jestli to teda bude fungovat. A jestli ano, tak za to, že jste poslali ten money glitch a za tu práci s tou editací a já potvrdím se, jestli to funguje, tak vám to vydám na mém kanále. V popisku by byl odkaz na váš YouTube kanál, nebo byl by tam spíš odkaz na to video originální, který by byl na vašem YouTube kanále, který byste mi taky měli poslat. Takže takhle nějak by to bylo. Vy tady řekom v komentářích musíte hlasovat, jestli ano nebo ne. Takže běžte zahlasovat, když tak můžete napsat, co si o tom myslíte, nebo co bychom tam nějak mohli zlepšit. Chtěl bych to udělat, takže i vy byste se zapojili. A pokud teda máte nějaký ty money glitche, nebo spíš třeba na outfity, protože já nedělám noc na outfity, já se spíš soustředím na ty money glitche. Třeba tenhle ten outfit, co mám na sobě, se mě hodně lidí ptá, ať ho udělám, a tenhle ten outfit už nejde udělat. Potřebujete k tomu věci z Halloweenu. Halloween už dávno skončil, ty věci taky zmizely a tohle to je vlastně to jediné, co mi potom zůstalo. Můžu udělat klidně nějaký glitch na outfit. Teďkon mi už jeden fanoušek, který byl na Instagramu, poslal video, jak tam dělá namodovaný outfit. Takže to by bylo asi tak nějak to první video, který by vyšlo z té nové série. Třeba videa od fanoušků. Uvidím, jak to ještě pojmenuju. A bude to hlavně podle toho, jak vy se budete chtít zapojit. V tomhle tom případě to bude, dejme tomu, tak docela hodně, nebude to vycházet pravidelně, bude to vycházet jenom pokud vy mi pošlete video, to video bude dobrý, bude tam, dejme tomu, že budu chtít nějaký kritéria, aby jsem to vydal u sebe, ano, budu chtít, aby to video mělo dobrý hlas, prostě dobrý zvuk, ne dobrý hlas, dobrý zvuk, aby tam byl docela podrobný návod, jak to udělat jednoduše, co nejlehčeji to jde. Pokud teda jakoby nevíte, tak znáte z mých videí, že se vám to prostě snažím co nejvíc ulehčit. Snažím se to co nejvíc okomentovat, abyste to prostě pochopili, když tak tam dodávám screenshoty a tak. A tohle z toho bych chtěl, abyste tam vy taky měli, aby to ty lidi ostatní prostě z toho pochopili. Musíte udělat video, který pochopí prostě třeba já nevím, třeba i desetiletý kluk, aby to prostě pochopil to video, jo? Já vím, že nějaký z mých třeba videí desetiletý děti nepochopějí.
ale jo, občas to prostě nejde vysvětlit tak úplně, což taky jakoby u někoho chápu, ale chci, aby to mělo prostě dobrý zvuk, dobrý hlas, aby to bylo namluvený dobře hlavně, abyste se tam nezasekávali a prostě dlouho nepřemýšleli, abyste si s tím dali nějakou tu práci, potom budu chtít ten, aby bylo vidět, jak se všechno, co má dělat, aby se na nic nezapomnělo, protože kdyby v půlce videa se na něco zapomnělo, prostě v tom videu vy to jakoby dokončíte, ale nebude tam ta část, která se zapomněla. Takže takhle, to jsou takový ty asi nejdůležitější kritéria, který pro vás budu to video vydal u sebe na kanále. Bude to jakože jenom na vás, jestli ta série bude pokračovat dál, nebo to prostě zanikne. Teda ta série ještě ani nezačala, takže nemůže pokračovat, ale jestli se rozjede, nebo vůbec nezačneme. Mám jedno video, který vydám z té jakoby nový série, videa od fanoušků, nevím, jak to ještě přesně nazvu. Když tak můžete tady do komentáře napsat název. A pokud se mi nějaký název bude líbit, tak ho vyberu a pojmenu takhle tu sérii. Tohle to bude asi dneska úplně všechno, co jsem vám chtěl říct, když tak, pokud byste něčemu nerozuměli, nebojte se v komentářích zeptat, já když tak o tom udělám ještě jedno video, kompletně bude se to jmenovat úplně jinak, bude tady i jiný prostě náhledák, bude to přesně o tom, jak to bude fungovat, zatím je to jenom v začátcích, takže když tak mi můžete poslat nějaký ty vaše videa, já se na to mrknu, uvidíme, když tak to video vyjde buď to ještě dneska nebo až zítra, tam vám to víc vysvětlím, jelikož dneska nemám moc času. Žádný maneglič jsem bohužel nenašel, takže máte v popisku vydáte maneglič, který funguje a můžete se s tím vydělat krásný 100 000 a opakovat tu furt dokola. Takže já děkuji, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like pro více takových videí, pro více glitchů a pro více namodovaných misí, zanechte odběr, po případě můžete sdílet mezi své kamarády. My se uvidíme zase u dalšího videa a zatím zdarec.